Já si myslím, že teď v tom kratším horizontu čekáme, co předvede Bankovní rada České národní banky na červnovém zasedání. Ať se nám to možná líbí nebo ne, tak vlastně ty vyjádření vlastně z Bankovní rady tak jednoznačně vyznívají proto, že se začnou zvyšovat úrokové sazby a možná se začnou zvyšovat úrokové sazby už v červnu, respektive dojde k tomu prvnímu zvýšení. Já jsem s tímhletím scénářem moc nepracoval, ale když jsem si tečet poslední vyjádření, jak třeba Vojtěcha Bendy, Jiřího Rusnoka a i některých dalších, tak tam si myslím, že ta pravděpodobnost toho červeného zvýšení sazeb jako není úplně malá. Jo? Stále si myslím, že pravděpodobnější je srpen, ale ani ten červen nelze úplně zcela vyloučit. Samozřejmě s tím, že vlastně Česká národní banka absolutně v tom zvyšování sazeb předbíhá region, předbíhá vlastně všechny další centrální banky ve vyspělém světě. Tak samozřejmě to se kladně podepsalo na posílení koruny, ale pro ty nejbližší týdny si myslím, že už došlo k nějakým určitému vyčerpání, že ten prostor pro další posilování koruny tady během června není až úplně moc velký. A my už se vlastně teď nacházíme de facto na úrovni ze začátku roku 2020. To znamená, opravdu koruna si smazala velkou část těch ztrát, který nabrala vlastně v tom loňském pandemickém roce. No a abych se vrátil do otázky, červen spíše řekněme ty současné úrovně, případně nějaká korekce, to samozřejmě někdy nechce vyloučit, nejde vyloučit, ale v tom dlouhodobějším horizontu, řekněme ta druhá polovina letošního roku, tak pokud vydrží já nevím, ta optimistická nálada na finančních trzích, nedojde k něčemu prostě dramatickému, bude pokračovat hospodářské oživení v Česku, v eurozóně, ČNB zvýší dvakrát, možná třikrát úrokový sazby, tak jednoznačně posilování koruny vůči euru. Meta 25, možná i nějak testování maxim koruny vlastně z toho období únor březen 2020 je určitě reálný.